Určitě malá mořská víla, která vlastně chtěla objevovat svět a měla skvělý vlasy. Byly to želvy ninja, pomáhali lidem a nikdy za to nic od nikoho nechtěli. Vinnetou a líbilo se mi, že dokázal nejdřív dokončit svůj úkol a teprve potom zemřít. Já jsem těch hrdinů měl 5 a dohromady se jmenovali Rychlé šípy. Můj hrdina byl Sandokan. Byl odvážný, neohrožený, spravedlivý a měl krásné oči. Naše česká Popelka v podání Libušky Šafránkové. Pro mě byla Popelka, nebo stále je, ta postava velmi vtipná, chytrá a odvážná. Taky myslím, že velmi půvabná i v těch nuzných hadrech.